you can't. Can. Can't. Can. A lot's changed. Upgrade to a 2-in-1 with Intel Inside. See, it's like two things in one. You're like a mermaid or one of those horse guy people. You mean like a centaur? See, you can. Much? Maybe without the flour. At Intel, they make technology that combines a powerful PC with a high-def monitor. All in one? You could minimize all that clutter. A lot's changed. Upgrade to an all-in-one PC with Intel Inside. Even less clutter. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u 9. dílu pořadu Carbacko online, ale i offline karetních hrách. A mým dnešním hostem je Jára Vyskočil, hráč týmu Inside Games. Ahoj, Jaro. Čau, čau, zdravím všechny. Už tradičně tenhle pořad, tenhle díl bude probíhat tím způsobem, že první si uděláme krátký rozhovor, dáme Járovi pár otázek a potom nám Jára ukáže tři jeho nejoblíbenější balíčky. Když je nám bude ukazovat, tak potom můžete dávat i nějaké otázky na Járu, on vám je určitě rád odpoví. Takže můžeme se do toho určitě pustit. Jaro, já když jsem se snažil připravit na tenhle rozhovor, tak jsem nějakým způsobem brouzdal po internetu a snažil jsem se najít informace o tvojí minulosti, ale vůbec nic jsem nenašel. Tím pádem se chci zeptat na nějakou takovou tu první otázku, co bylo před Hearthstonem, co jsi v podstatě dělal, nějaké tvoje karetní začátky a takhle. Dobře, tak
popravdě, já jsem žádné karetní hry nikdy nehrál. Hearthstone byla první karetní hra. Před Hearthstoneem jsem hrál hry jako CSko a pak jsem hodně dlouho hrál WoWko. A pak jeden kámoš začal hrát Hearthstone, někdy v roce 2014, myslím, že to bylo v únoru. A mně se ta hra zalíbila, tak jsem ji začal hrát a hraju dodnes. Jasně. Takže kromě Hearthstone se teďka nevěnuješ jiné karetní hře, protože upřímně se teďka začaly hodně rodit, takže vůbec nic. OK, na internetu jsem potom našel informaci samozřejmě z Inside Games, kdy ty jsi musel projít nějakým krátkým turnajem. Já vím, že to už je skoro rok, ale chtěl bych se tě zeptat na nějaké, jakoby, jakým způsobem to probíhalo a jestli to pro tebe bylo těžké dostat se právě do tohoto týmu. To vlastně Martin Frozendeath Mašek, toho snad znáte všichni, tak mě řekl, že by o nás měli zájem v Inside Games a že uspořádají turnaj, myslím, že nás bylo 8 a hráli jsme Swiss. A já jsem skončil druhý, myslím, Martin skončil první a takhle jsme se dostali do Inside Games. Jasně, a ten samotný turnaj, bylo to pro tebe nějak těžké, nebo? Popravdě ani ne. Jo. Dělalo to celkem lehce, nepamatuju si to už přesně, ale myslím, že jsem jednou prohrál na nějakou pandu ze Shreddera a pak, jasně. To byly ještě doby toho Shreddera, jasně. a právě Hearthstone sekce Inside Games zaznamenala v posledním teďka jakoby měsíci nějaké změny, kdy jsi se přesunul na pozice pomocného manažera a já jsem to tak počítal a vás je teďka v tom týmu jako kdyby 8 aktivních hrajících hráčů. Já se chci právě zeptat, jestli to jakoby nemůže být trošku špatně v tom smyslu, že všichni se nedostanou na ty zahraniční turnaje a tak dále. Co ty si myslíš? Jako je to pravda, no, je nás docela hodně a na ty akce jezdí třeba 3-4 hráči většinou, takže na všechny se většinou nedostane, no, takže... A jakým způsobem probíhá ten výběr, nebo to by mě, myslím si, že by to diváky mohlo zajímat? Teďka bude na tom, na Slovensku bude to, iGames, myslím, mistrovství Slovenska, jo. A pojedu já, Findan a Pardu. A vybírají nás podle aktivity a posledních výsledků vlastně za poslední půl roka tak. Jasně. Ostatní nebyli zase tak aktivní, plus máme nové hráče a tak. Jo, takže to je taky o tom jakoby se snažit. Podle konzistence a podle toho, jak jsme byli aktivní poslední dobou. Jo, ok, přesuneme se teda k tvojí kariéře. Splnil, ty jsi v podstatě začínal tak, že jsi byl nějakým jako méně známým hráčem, párkrát si tam hodil nějakou jedničku, jako první legendu v měsíci, myslím si, že to byl srpen 2015. No. A v podstatě se chci zeptat, jestli jakoby vstup do té profesionální kariéry, na tu profesionální scénu, nějak jako splnil tvoje očekávání. A jaké ta očekávání vůbec byla? Tak ze začátku jsem hrál jen ten ladder, no. To jsem byl třeba celý měsíc v top 20 nebo tak. A měl jsem nějaký to finishe a tak prostě. Jasně. Můj první jako i větší turnaj byl v září 2015. To byl Last Chance Qualifier na BlizzCon. To hráči potřebovali 2 body, aby tam mohli hrát. Mm-hmm. A tam se mi teda nedařilo a byl to jeden z mojich prvních větších turnajů. Jasně. Jinak jako občas jsem hrál nějaké ty české turnaje a tak, ale jako to je tak o ničem, dalo by se říct. Jo. Pak jsem se teda dostal do toho Inside Games, ty mi hodně pomohli dostat se na lanky a tak. Na Fujitsu Lize jsem byl 3x letos, 2x jsem byl skončil na druhém místě a jednou v top 8. Pak jsem se dostal na Winter Prelims, to se hrál v Polsku, protože v Česku jsme neměli to, venue, takže jsme museli do Polska. Tam se mi taky moc nezadařilo. Pak další jako větší turnaj byl Hearthstone, ale za Battlegrounds, tam jsem skončil druhý. Jo. A pak Spring Prelims, tam se mi jaký moc nezadařilo. Pak Dreamhack ve Švédsku, to byl hodně velký turnaj. Tam jsem si dal bohužel 6-3, no, takže. Oh. Těsný. A pak Summer Prelims, tam se mi taky úplně nezadařilo, no, ale určitě to bylo lepší než ty předchozí dvě Prelims. Jasně, a jaké jsou teda pro tebe takové dva největší úspěchy zatím, které jsi... Asi ta Alza. Jasně. A ta Fujitsu, ale prostě to jsou české turnaje, takže to se nedá brát jako nějaký velký úspěch. Takže zatím čekáš na nějaké prostě mezinárodní, jasně. A nějaké ty cíle do budoucna, teda kromě vyhrání BlizzConu samozřejmě,
nějaký turnaj teďka, na které se chci zaměřit? Tak na tom Slovensku, na to iGames a pak možná snad se dostane na Dreamhack do Švédska zase. Jo jo. By to chtěl aspoň top 16, no. OK, přesuneme se teda už k samotnému Hearthstone, dá se říct. Nechci říct úplně poslední dobu, ale v podstatě takový ten nejoblíbenější formát turnaje, dá se říct poslední dobu, je ten Swiss. Tobě samotnému vyhovuje to, nebo jakým způsobem se k tomu stavíš? Já bych teda byl nejradši pro Swiss, kdyby se hrál na těch prelims, protože ta double elim, to prostě... Jo. Můžete, když prohrajete hnedka ze začátku turnaje, tak vás to strašně potrestá. Pak musíte vyhrát třeba 10 kol za sebou, abyste se vůbec dostali. Když to ve Swissu, když prohrajete ze začátku, tak pak se můžete dostat ještě vysoko a třeba nakonec postoupit, že jo? Takže radši preferuju Swiss, no. Jasně, jasně. Přesuneme se teda už k nejnovější expanzi. Zajímá mě tvůj obecný takový jakoby nadhled, co ta expanze nejvíce změnila v rámci mety. No, ono to zase tak tu metu nezměnilo, jako jsou tady nové balíčky, dejme tomu tempo mage, tam je hodně silný ten portál, ta babbling, ta kýčka, ta se mi taky hodně líbí, ale prostě zase to nezmění tolik. Jasně. Třeba u Huntera se dá hrát Secret Hunter, ale taky no, jako trošku je to jiný než předtím, ale úplně to metu nezměnilo. A tři karty, které právě ji ovlivnily nejvíce? No, nejvíce? Tak... Arcane Giant, ten se dá hrát v druidovi, v patronech, v roguně teoreticky, to jsem ještě neskoušel. To si myslím, že je jedna z nejsilnějších karet momentálně z této expanze. Jasně, jasně. Pak tu máme... ten Barnes, to je taková další RNG karta, no, to hráči moc nemají rádi. Nicméně můžeš kolem aj to, no, můžeš kolem toho trošku postavit ten deck, že jo, dáš si tam prostě. Nějaký druid, když si vytáhnete Iseru ve čtvrtým, tak no. To, nebo Ragnarose, to není úplně příjemné. Další karta. Hodně se mi líbí ten Maelstrom portál na šamana. Se dá hrát snad v každém šamanovi. Jasně, jasně. Takový plošňák navíc další. Jo, šaman obecně chytá jenom ty nejlepší karty, dá se říct, nebo nejlepší. To je pravda. Nejlepší ne, ale prostě v podstatě je ta klása, no. A co teda říkáš na Priesta? Já upřímně jsem sám zkoušel nějakou Silence Priesta, z Purify a takhle. Silence Priest mi přijde, neskoušel jsem to a přijde mi to teda strašně špatné. Jo, jo. Spíš nějaký ten Resurrect Priest by se dal hrát s tím Bishopem a i ten Priest of the Feast. Ten Priest of the Feast se mi líbí na Priesta momentálně nejvíc z těch nových karet. Mm-hmm. Ale taky to není úplně ideál, ale myslím si, že trošku to tomu Priestovi pomohlo. A co si myslíš, že bys obecně s tou klásou měli dělat, aby prostě... Když si vezmeme, tak všechny ostatní klásy se nějakým způsobem hrajou na těch turnajích, jo? A ten Priest prostě pořád ne a ne. Co si myslíš, že... Těžký, no. To bych Priest, jo, co by potřeba? Nějakou silnou kartu, no. Třeba Shaman má 7-7, že? Mm. Něco na takový způsob. Opravdě ta meta teďka je spíš taková play on curve, že jo, že hrajete miniony. Spíš by to chtěl nějaké spely víc a tak. Jasně, jasně, jasně. OK, tak už se můžeme přesunout teda nějakým způsobem do toho Hearthstone. Okay. Zapneme teda tu Evropu, jak jsi říkal. Dobře, dobře. Čím mám začít? A čím chceš? OK. Čím jenom chceš, to je fakt na tobě. Dobře, dobře. OK, dej mi chvilku. A obecně, který balík tě třeba na ledru teďka štve úplně nejvíce, že prostě, když proti němu hraješ, tak si říkáš, tyjo... Asi Katun Warrior, protože jakmile hitnou v šestém kole to, tank up. Jasně. A pak plus 10 armoru, tak to je hodně příjemné. Jasně. Prostě to se uhry nadlouho a většinou to nedopadá dobře. Jasně, jasně. Tak okay. Já teda můžu. Můžeš jít do hry v pohodě. Mm-hmm. Vidím, že jsi teďka 62. na ledru, takže... A začneš teda čím, jestli se můžu zeptat? Začnu druidem. Jasně. A tak tenhle měsíc jako je o ničem, to je jenom pro ty lidi, co chtějí na last call a na to nemám dostatek bodů, takže... Jo tak, takže to bereš sportovně prostě jenom to takhle. Torfám teďka. OK. Tak, tě pozvu. Pojď. Já už tě spectatím.
Tak. Máme tady Huntera. Což úplně nechcete za druida. Jak to vidíš ten matchup? Hunter maličko favorite, ale může se stát cokoliv. Jasně. Potřebujeme innervaty a tak, takže tady si nenecháme nic, jako ta swipe je lákavá, ale potřebujeme rampu a innervaty. Aspoň ty living kruty, jinak nic moc teda. A jaká je třeba jako teďka tvoje taktika do toho samotného zápasu? No, máme hodně pomalej start. Sice ty living kruty máme, ale pak nemáme v podstatě nic, no, takže uvidíme, co bude mít Hunter. Jasně. Tady nemůžeme udělat asi nic jiného než takhle. Doufám, že to trefí face. Nice. Tohle vyšlo. Jasně. Vím, že tam hraješ Joxarona, tak třeba se dočkáme. To nemám rád, no, ale je hodně silná to, aby se nehrála. Jasně. Co tady? Z procentuálního hlediska teda nevím, jestli to máš nějak zmapované, Joxaron ti spíše pomáhá, nebo... No, jako samozřejmě, že ti asi spíše pomáhá, ale... Jak kdy, hele. Myslím si, že to je tak 50 na 50. Tak... Ale jako nemám přesný statistiky. Jasně, jasně, pohodně. Tady to je trošku zajímavý. Myslím si, že si chcem nechat ty living kruty možná na další clear. Uvidíme, pokud to hitne nebo ne. Jasně. Tohle je těžký. Tak co on bude hrát další kolo? Nejspíš Animal Companion, anebo pokud to je Secret Hunter, tak toho... A milion secretu. Což úplně nechcete vidět. To ne, no. No, co třeba ty říkáš na tuhle tu kartu? Mně upřímně občas přijde taková... Že jako hrát kolem toho, že máš hodně secretu a nějak si to nalíčíš, je podle mě trošku nešťastné, no. Že ten balík jako vyloženě nemůžeš postavit jenom kolem téhle ty karty, že to je spíš taková pomoc. Protože hodně lidí si myslelo, že se kolem toho budou přímo stavit balíky. Že prostě člověk si nalíže prostě milion secretů a aktivuje to v jednom kole. Což se ve výsledku ukázalo, že moc není. To je pravda, no, ale zase když si líznete jen ty secrety, tak to taky úplně nechcete. Ale jako dá se tam hrát Aimeina, Koli se tam hrajou Ragnarok. Jasně, jasně, takže v podstatě je to takový typický midrange, akorát že se nějak... Akorát, že se nějaké karty dali pryč prostě v tom midrange a přidali se tam tyhle ty trapy. Přesně tak. Jasně, jasně. Tohle vypadá zajímavé. Buffovat úplně nechci. Asi udělám jenom 3-3 a zaútočím. Asi nemáme na výběr, no. Tak. Uvidíme, co vymyslí dál. Co teoreticky si teďka mohl vyklírovat celý board, jo? Mohl, no, ale to zase úplně nechci. Chci mít svůj board. Jasně, jasně. Že takhle musí tradeovat on, něco mi zbyde, další kolo nejspíš budu rampovat, takže budu mít hero power a pokud bude tradeovat 3-3 do 3-2, tak to můžu dodělat hero powerem. Okay. Uvidíme, co teda on. Myslím, že by měl tradenout tu 3-2. Tak ne. Myslím si, že karty teďka nechceme, no. Jako jasně, no, v příštím kole, i když ten Emperor... Myslím, že stejně musíme rampovat, podle mě. Proti Hunterovi potřebujete spíš manu než karty, no. Jasně. Otázka, jestli zabít vlka, nebo, myslím, že zabijem beasta, kvůli tomu Hogmasterovi, to bylo hodně nepříjemné. Zabijeme beastíky. A další kolo uvidíme, nejspíš Emperor Thanos. Jasně. Je pravda, že ten Hunter to páté kolo má takové trošku
Je to slabší, no. Blinded, no. Nemá tam moc co hrát, no. Kdyby měl toho 5-5 Tigra, tak to by taky nebylo úplně příjemné. Loot Hoarder, jo. To, To by mohl být nějaký Enzo Hunter nebo takový něco. Nejspíš Emperor Talnos nebo Emperor Hero Power, protože nechci hrát velké miniony do Deadly Shot, na druhou stranu zase jde do 6. kola, takže nejspíš bavit High Main, no. Takže ten Deadly Shot ani nemusí mít, nemusí hrát teďka v dalším kole. Nicméně by ho nejspíš situačně zahrál, že jo, když by viděl, že tam máš třeba z Ancient of War. Nejspíš Emperor Hero Power je asi tady nejlepší. Asi jo. Že pokud zahraje High Mainu, tak mi nezabije Emperora, další kolo můžu lízat karty, zlevnit si celou ruku a... Jasně, jasně. A ono je celkem zajímavé, že jsi nikdy jakoby nehrál žádné karetní hry. Očivně k tomu máš, dá se říct, nadání, že jo? Pohybuješ se prostě vysoko na ranku a takhle. Nikdy jsi jako nezjistil kdysi, že bys mohl mít nějaké strategické myšlení větší nebo takhle. Tak když jsem hitnul pro legendu, tak jsem myslel, že to není úplně marný. Jasně. Pak po těch 2-3 měsících jsem začal dávat ty top stovky, top 20 a tak. A tak nějak to šlo. No. Postupem času. Jasně, jasně. To šlo. Tak. Tohle je zajímavý. Nejspíš budem tradovat Emperorem tu 3-3. Pak bych hrál Taunt a Talnose, aby to měl slabé do Deadly Shotu. Yeah. Na druhou stranu chci použít ten Nourish. Asi začneme idolem. Uvidíme, co dostaneme za vůně. Co se týče idolu, tak jsme si všimli, že v podstatě všichni profíci si většinou berou spely. Jakože při... Jo, spely jsou většinou nejsilnější. Že ty minioni, tam Jasně. Je hodně slabých minionů a... Je to více jakoby o randomu, že jo, protože spely máš jenom prostě druidovské, jasně, jasně. Asi vezmu Starfire, popravdě. Přijde nejlepší z těch. Vyspy úplně nechcete hrát do Unleashe. A Forsa, spíš tu třeba nějaký clear, no. Uvidíme, co s tím udělá. Mohli by zahrát něco typu Quick Shot. Deadly Shot pade na pade, nebo tak něco. Na těch 17 HPčkách už je to pomalu takové, začíná to být rizikové. No, nebo jako. Ještě to je v pohodě. Přece jenom je to Hunter, no, ten. To nějak přijde, ale jo. Další kolo nejspíš bavit Call of the Wild. To nebude úplně příjemné. Chtěl by to nějaký swipe nebo nějak něco. A největší lanka teda, na které jsi byl, byla Dreamhack Stockholm, myslím? Nebo co to bylo? Dreamhack Summer. Jo, Summer. A třeba když teďka byla ta Insomnie, nebo nějaký jiný turnaj, z jakého důvodu tam jakoby třeba nejezdíváš tým, nebo... No, tým nás nevyslal, no, takže... Jasně, jasně. Přes léto ani ty hráči moc nehráli a tak. Co tady? Asi začneme Nourishem. Musíme něco najít, tak ne? Swipe. Otázka, jestli chcem swipeovat teď, nebo si to nechat na ten, na Call of the Wild. Pokud swipeneme teďka Faze, bude na 14, zahrajeme Gianta, tak další kolo. Máš to. Jsme měli mít lead, no. Takže to udělá. Pokud zahraje kolo, tak jsme asi vyhráli. Co pak mám? Pá jako Deadly Shot.
týden. Wolf. Sandron. S nima. Deadly Shot už zahrál, takže ten Ancient of War by teoreticky mohl být v pohodě. Jo. Ten ti to dost zablokuje. Se nejdřív zkusíme, co dostaneme. Přesně. Nervé. Asi stejně jenom ten War, no. Pokud ta hra je call, tak ani ho nemůže vytradovat, takže by mohlo být v to. Snad nebude mít druhý deadly shot. Taky roupuje, že jo, často. Jo. Jako na ledru, jak dej no, ale když to je potřeba. Jasně, Ale na turnajích tam roupuje hodně. Tak jasně. Člověka do poslední sekundy můžou napadnout nějaké prostě věci, že jo? Musel si něco spočítat. Chtěl jsem se zeptat, v podstatě vidíš velký rozdíl mezi svými soupeři tady na top stovce a třeba když si na ranku, já nevím, 1 až 5? Nebo je to fakt čistě o tom, že člověk musí hrát a hrát na ty procenta, že má co vás 60% winrate a prostě to drtit? No, většinou ty lidi v té top stovce nedělají tolik misplayů, takže... Takže to čistě o to... Prostě... To je trošku těžší, ale... Jasně. Pořád je to o tom, jak to přijde a tak. No, co máme tady? Klik máme 12 damage. No. Asi bych začal Drakem. Uvidíme. Že mlíznout Linker, který jsme hráli oba, takže to ne. Druhá swipe by byla hodně dobrá. Cover of the Wild. Když to hrál s tím Fendralem, že jo? Teoreticky. A vytradit Lioka. To nevypadá úplně nejhůř. Lidi do... Ještě můžeme jít face. Někdo do chatu psal Little, ale myslím si, že to Little nebyl. Nějaký možné. Nějaký. Asi musím zabít toho Liok. Jo. Co by je teďka mohlo zabít, tyjo? Je tam vůbec něco? Unleash možná s... To myslím, že nestačí. Asi ne. Jako jasně, ale s ničím, že jo? Myslím, že může dát nejvíc 14 damage, nebo tak. Jasně. Pokud já netrefí jednaku 4 deadly shield, že jo? By dal pak víc. A většinou se nehrajou, myslím, 2 deadly shoty, nebo jako... Jakdy, no. Jakdo. Někdo nehraje třeba žádný a tak. Také se dlouho rozhoduje. A ty teda jakoby Hearthstone... Takhle. Bereš to pořád jako nějaký koníček, nebo kdyby se vyskytla možnost jít do nějakého lepšího týmu a takhle, tak by si neváhal a prostě nějakým způsobem zanechal třeba školy, práce a takhle? To asi úplně ne. Ta škola je potřeba. Asi. Ale jako... V budoucnu teoreticky proč ne? Kdyby přišla úplně nějaká skvělá nabídka. Těžko říct, no. Jasně. Tak tohle byla zajímavá hra. OK, tak teď vezmem, co to zvolíš dál, jasně. To úplně nechcem do toho Huntera, takže počkáme chvíli. To by byla moc velká náhoda. I když na takovém ranku je to asi dost reálné, co? Myslím, že můžem. 37. to je docelkem rychle.
Nejvíce to asi zpomaluje na té 20, co? Plus. No. To potom. A do té top stovky to je taky hodně těžký se dostat. No třeba 200, 100, to je, já nevím, třeba 6 výher. Poslední den třeba i 8 výher z 200, no. Z 200 na 100. No. Ale pak to zase v té stovce lítá hodně. No. A pokud jsem to pochopil, tak teda hraješ na více serverech najednou, taky jako. No jo, kvůli těm bodům, ale teď už jen ta Evropa, akorát na té Americe mám legendu, protože když jsem zkoušel balíky na prelims, tak to tam šlo nějak samo a to dál. Tam šlo nějak samo. Ale že bych teďka tryhardil na Americe nebo na Asii, to teďka nepotřebu. Jasně. Byl kvůli těm bodům. Já jsem musel minulý měsíc finishnout top 5 minimálně, abych se dostal na prelims a top 25, abych to měl jisté. Že ta top 5 nebyla úplně jistá, takže radši jsem dal top 25 a skončil jsem 13. na Americe, takže krásně to vyšlo. To jo. Dostal jsem se na prelims. To skoro vypadá, že jakoby na těch turnajích nějakým způsobem znervozníš a vypadne z nějakého tempa. Které máš doma, když hraješ ledor? Těžko říct. Tím ne... Třeba na těch prvních dvou prelims, tam jsem měl fakt smůlu, tak na těch to nebylo tak strašný, ale... Jasně. Taky to nešlo. A nějakým způsobem, nějakou taktiku na turnaj a tak děláš jak? Se spoluhráči, nebo... No, spíše sám. Se standou a tak. Jasně. Trénujem a tak. Otázka, co to je za mage, no, jestli chci hrát tu zbraň nebo ne. Že by měl ouzo, no. Spíš, jestli to je freeze mage, tak chci pořád armor upovat. Jo, jasně. Myslím, že i zahrám. Když na takovýmhle ranku je dost pravděpodobný, že je to ten freeze mage. Protože ten není úplně nejlepší teďka. Jo, takhle, proto spadl na tolik, jo. Teoreticky je to freeze mage, jinak by možná hrál nějakou... Pravdě. Nevím, proč bych pingoval face, že takhle mi aktivuje battle rage. Freeze mage úplně tě nezabije z 30, ten většinou hraje přes Alexu, takže... Tenhle ping nevím, jestli to... Jasně, třeba... Jestli to neříká, že to je tempo mage nebo jak něco. Nebo možná, že ten hráč to spíše nedomyslel, že jo? To je taky... No, taky možná. To je taky dost možné, no. Otázka, jestli hrát Ghoula nebo ne. Myslím, že ne. Co čekat, no? Možná... Coin, Water Elemental, nebo Ecolite. A byl by si radši teda za Freeze? Z Freeze Mage proti sobě teďka, nebo za to tempa? Spíš tempo. Protože nehraju Armor Smithy a takovýhle. Jasně, jasně. Ale taky se to dá vyhrát. A tempo. Okay. Frostbolt. OK. Myslím, že tohle mi nevadí. Si prostě Iker. Kula, Slam Armor Up, taky možnost, ale to úplně asi ne. Nemá to tolik value, no. Že takhle. Pokud jsem to pochopil dobře, tak ty teďka studuješ ještě. Jo, jo, ještě 2 roky. Jo, takže jaký je tvůj nějaký třeba, jaký je tvůj nějaký denní schedule? Nebo jestli máš to nějak nastavené, třeba budu hrát 2 hodiny prostě odpoledne, 2 hodiny dopoledne, nebo něco takového? Nebo prostě to nějak zatím nehrotíš? No, většinou hraju večera nebo odpoledne, no, ale jako třeba... Snažím se třeba hodinu a půl denně sportovat a tak. Jasně, jasně. Abych dělal něco jiného a tak. Takže není úplně dobrý
toho být pořád. A tak, tady tohle je zajímavé. Můžeme dát Pyromancera Slam Hit. Tarotic. Což úplně nechci, protože si chci nechat Pyromancer Commanding Shout combo. Na druhou stranu, pokud to neuděláme, tak dostaneme docela dost damage. On jde do pátého kola, takže nejspíš bude hrát Drakea nebo tak něco, takže by to Pyromancera nemusel zabíjet. Tohle je těžké kolo. To uděláme. Můžeme nám slam, hit, armor, asi použijeme toho pyromance. Sice jsem ho chtěl použít na ten commanding shout, ale takhle ho zpomalíme, bude muset pinknout, nemůže developnout Drakea. Jasně. To bude dobrý. Pokud zahraje Drakea, tak ho potrestáme. Okay. Je tady otázka, co je tvůj oblíbený sport? Co je to, co děláš při nějakém tom odreagování a tak dále? Běh, hokejbal, teoreticky fotbal někdy s kamarádem, tak? Jasně. Ecolite Armora? Asi jo. Tady není moc na výběr. Battle Rage na jednu kartu úplně nechcete. Tady je ten Drake, Arcane Blast. Jak to vidíš? No, nevypadá to nejlíp, chtěl by to něco. Ecolite. Ecolite, Inner Rage, Battle Rage, líznout si tři karty. Asi můžeme. Že úplně Inner Rage na jeho miniony používat nechci. A tady je patron. Druhý. Chtěl by nějaký Virvin. Asi jen takhle teďka. Doufám, že nebudeme mít portál. OK, nemám. Bylo to nepříjemný. Trady, to je v pohodě. A tady je, paráda. Fasády. OK. Nicméně to teď můžeš zahrát, že jo, přes Pyromancer, Shieldwalk, Commanding Shout, že jo, ať ti to nechcípne. Druhá možnost je Pyromancer, Grim Patron, Inner Rage Execute. Jo, jsi na 8 manách, jasně. Otázka je, jak moc se bojíme Double Fireball. Tady je otázka, jak se ti včera líbil Mazziho stream, což jsem asi teď... Jak se mi líbil Mazziho stream? No, líbil se mi. Poprvé jsem byl jeho na streamu. Okej. Pokud to zahrajem safe, tak zase... Nicméně on tě může celkem punishnout, že jo, příští úkola. Když... Ty tam skládáš... Já nevím. Jdeš to přes ty patrony, jak... Asi jo. Tak pojď. Double Fireball mě zabíjí, no ale... To se nedá nic dělat. Můžu mít Flame Strike. Ale... To bude asi OK. Co nechce mít je ty Double Fireball. A tomhle deku je fakt super, že on v podstatě... Má několik výherních možností, že jo? Máš tam ty patrony, máš tam ty Arcane Gianty. A všechno se to vleze prostě do 30 karet, to je šílené.
Ok, má ten flame strike. Ok, ok. Teoreticky můžeš... Otázka, jak moc chci armor upovat, kdyby mě začal burnit face. Jako můžu zahrát shield block, arcane giant. Můžu zahrát arcane giant armor up. Myslím, že zahrajem gianta armor up jenom. Jako ten cycle se hodí, ale zase chci maximalizovat životy. Nedostat úplně vyburněno. Je dost možné, že budem něco face tankovat zbraní. Takže ten shield block se může hodit. Asi jen giant armor up. Se mi nelíbí nejít. Trošku mě rozesmála komentář, proč tam není Alice Starseeker, další win kondice. Tak to se tam už nevejde. To je ta win kondice, kterou možná ale nechceš prostě. Úplně ne. Ok, frostball, face, wow. Fireball možná, a nebo to má yoga. Yoga úplně nějaký nechce vidět. Ooo. Tak dáme ten shield block. Teď už asi jo. Já upřímně bych asi hrál už to minulém kole. Ještě Worgen mi tam chybí, ten už by se tam asi taky nevlest, jo. To buď prostě ty Arcane Gianti nebo ten Worgen, no. Můžu hrát Faceless teoreticky. Jde do 10. kola, nejspíš bude jog, tak to úplně taky nechci. Tolik toho tam dávat do yoga. Jasně. Můžu zahrát druhý commanding shot. Jak moc chci další kartu. Asi počkáme jenom armora. A uvidíme, jestli má to yoga. Vlastně do příštího roku má teďka vyjít ještě jedna expanze, že jo? Pokud se nemýlím. No, něco by tam možná mělo být. Jakože klasicky nějaký 120 karet, myslím. Mhm. A má. Ou. Uvidíme. Fighting Storm. Těch spolu nehrál za stolik, ne? Takových 7, no. O, a jo. Okej. Dejme tomu. No, ten jog v tom invisu je to trošku celkem nepříjemný. S těma HPčkama, co? Tak, co teď? Jo, lidi, chybí tam úplně všechny karty, které jste vyjmenovali. Purify hlavně teda. To je zásadní karta, která tam chybí v tom deku. Těžko říct, co to má za secret. To může být fakt cokoliv. Jak to nejlépe testovat? Ok. Jako můžu rozjet patrony, což... dva patrony. Na druhou stranu, pokud to je ta Mirror Entity, tak bych musel tradit Gianta do 1-1, což úplně nechci. Abych mu nezduplikoval jeho patrony, že jo? Jasně, no. Je pravda, že ten Tournament Medic se ti celkem mají hodí, to ti v podstatě dal jako dobrou kartu, no. Vyzkoušíme, jestli to není Fiji, ok. Vaporis, taky ne. Patron proč Evolve, ty jo. Nějaký nový šaman, jo. Co tě zabíjí? 19. No, jedině dva fireboly tě zabijí teoreticky. A to by snad neměl aťka. OK. To je kolik, to mě nezabije ještě. Jsem zvědavý, jestli bude... Že musí tradit tu 1-8. Spíš tu 8-2, ne? Teďka. No, záleží co má za secret. Face bych chtěl jít. Okay. No.
Tak z jakého se hodí? Může to být counter spell teoreticky. Okay. Tak, čím začít? Asi ten commanding shout, kdyby to byl counter spell. Counterspell to není. Slam exec. To je těžký, no. Duplicate, vlastně. Vypadá to jako ice block. Bych řekl. Okej. Okay. Jaký ty sam máš třeba názor právě na ty, že jo, na secrety v Hearthstoneu? Myslíš si, že je dobré, že jenom třeba z tři klasy mají secrety a ostatní ne? Nebo to není taková třeba výhoda? Počkej. Jo, sorry. Tohle nevím, jestli byl úplně ideální. Tohle... Jsi ho mohl zabít ještě, ale chápu, že ten vyroben si chceš nechat na ty patrony, no. Ale... Mohl jsem to zabít face. Ale nebo tím vyrovinitem, no, ale zase tohle mi dalo 4 životy, že? Okej. Okay. Mám tam nějakou win. Na virm. Pokud přežijeme tohle kolo, tak bychom měli být v pohodě. Jo. Teď se to clearne v pohodě. Myslím, že okolo druhého plošňáku hrát nebudeme. Tak. Co tady? Máš tam ještě nějaké ty Arcane Gianty? Jednoho tam mám. Ještě jednoho tam máš, jasně. Začneme tímhle. Vypadá to fakt jako ice block. Takže zkusíme prostě vyčistit board. Jasně, jo, clearnou board a... Otázka, jestli chci hrát toho patrona teď, nebo ještě počkat. Můžu zahrát Blood to Iker na 3-2. Tradenout. Přidat si 4 životy. FG. Na druhou stranu si chci hrát patrona. Okay. Já mám něco tohle. To je ta zbraň, kterou jsi zapínal úplně v prvním kole? Ne. Ne. Jsem si říkal, že bys si šetřil tak dlouho. Myslím, že tady byla lepší play, že tohle nebylo úplně ideální. Mohlo se to clearovat zbraň teoreticky, ale... Toho mana Virma, že jo? Jo. Tady je Arcane Giant. Což by mělo být teoreticky GG, pokud on tam má ten icebox. Ano. Myslím si, že si ničeho nebojím. Ale v jednom to kole už tě nezabije, no, takže... Fakt ho mám. Myslím si, že teď už ho nic nezachraně. Jasně. Druhý ice block. OK, tak tohle byl Warrior, který dá se říct tak nějak jako králově té metě, společně teda s druidem. Tak, poslední balíček, to nevím jak moc vyjde. To je nějaká... Roguna. Jo, Miracle Roguna, že jo. Proč nevíš, jak to vyjde? No, Roguna je takové spíš balíček do turnaje. V té metě teďka to je docela takový... Meta je moc agresivní na rogu. To by mě zajímalo, jakým způsobem jako myslíš balíček do turnaju? Prostě třeba do toho Last Hero Standing, to je úplně výborný balíček. Můžete counterovat super, prostě nechat si ji třeba nakonec a podle situace counterovat balíčky a tak. Jo, jasně, jako v tomhletom smyslu, už to chápu. Ale na ledru prostě má teďka pod 50%, jo, nebo... Jo. A
okay, pokud okay. si to nelíznete fakt jak bůh. Tak, SI agent nejspíš necháme. Preparec, můžeme nechat jednu preparaci, nevím. Asi ne. Spíš ty miniony chci. SI, pillager a tak. Jasně, jasně. Máme backstep, to vypadá dobře. Máme coin taky. Máme dva backstepy. Coin většinou chcete za rubín. Dragon Warrior. Jak to vidíš? Dagger, backstep. Jo. Tady není co vymýšlet. Co třeba ty karty, které vyjdou vlastně už za dva dny? Co tam je vlastně? Je tam ten, ten nový, ta nová dračí od Paladina, že jo? Ta by tam měla být. Teda pokud ještě nevyšla. Myslím si, že ne. To už vyšla, myslím. Na Dragon Paladina. A... jako zajímavá karta, neskoušel jsem to ještě. Uvidíme. Tak, tady to je teda hodně zajímavý. Můžeme jít agresivně. Myslím, že uděláme tohle. Zkusíme ho zabít hodně rychle, protože on nás taky chce zabít hodně rychle. Jasně, a koncíl než to? Koncíl nám je k ničemu teďka, protože ani nemáme a už ho nehrát. Další kolo máme Drake. Jo, okej. Okay. Vidíme, co bude mít. Sub se bude hodit ještě. Co to má být? Face. OK. Má tam mít Weed Medis uvolit, což bude vlastně ta dvoumanovka 2-3, když máš secret, dáš 3 damage. Co si myslím, že na mage? Jo, jo. To mi přijde teda hodně špatný. Jo? Přijde to špatné? Mhm. Nějaký prostě secret mage? Nelíbí se mi to. Podle mě se to nahrát nebude. OK. A to je random 2 damage, nebo to může... Ne, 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 normálně, if you control secret mage, deal 3 damage. Jsou to 3 damage, ne 2. Jo, 3, vidím. A my... 3 damage, jako kvůli 3 damageům hraješ prostě hodně karet, že jo? Hraješ například... A nevím, v Shamanovi tu 6-5. No, ale je to za 2 many a secret většinou stojí 3 many, no, takže... Jako jasně, do tempa se to nehodí, jo. Spíš do nějakého... Nevím. Lesapovat nechci úplně, Drake asi. Face. Neměl by nás teďka zabít. Corcrown, Fiery Wind Axe, to je 12, one off. Nejvíc kolik může dát. Tohle vypadá dobře. Tak. OK. Kolik to máme? No, to by mělo být. Měl být lethal. Jasně. Jo. Tak jo. 3 výhry. Paráda. Tak. Skoro vypadá až jednoduše takový rank, ne? Já mám si sranu. 21. Dá se. OK, super. Tak já moc děkuju za to, že jsi nám tady ukázal svoje balíky, nějaké svoje jako myšlenky, jak na tu hru vůbec přemýšlíš a takhle. Mm-hmm. A myslím si, že super. A díky za rozhovor, za všechno. Pokud chcete tady Jaru nějakým způsobem následovat, chcete se dívat na jeho facebookové příspěvky a tak, tak si ho určitě najděte na HS Jarla. A já teda moc děkuji, že jsi tady byl. A vy diváci si můžete za 2 týdny těšit na další díl Carbacku. Příští týden bude trošku pauza. A děkuji, že jste zde byli s námi. Takže ahoj, mějte se. Čau, čau.
they make the fastest processors. You know what that means. The noobs get wrecked. Yeah, or like faster data analytics. Don't leave me hanging. Upgrade to a faster PC with Intel Inside. Intel's best processor is here, and it helps PCs wake up instantly, just like you did. That's great, but do you mind? No, I don't mind. Introducing Intel's new 6th generation core processor. It's our best processor ever.